Takže ahoj, zdraví vás Ondřej u dalšího videa ze soukromého serveru Krafťáci.eu a je to po delší době, jak se to vezme, protože já už jsem několik videí natočil, jenomže pokaždé to bylo nějak jakoby znehodnoceno, buď se tam dali počítat snímky za snímkem, nebo to bylo prostě teď poslední video jsem natáčel včera, to zase mi celou dobu blikalo, teď to doufám už dělat nebude. Takže to. A co se vlastně stalo? Takže já bych ještě chtěl jenom tak to k úvodu, že vlastně server už má, už má facebookovou stránku, kterou můžete nalézt na webu, je přímo na ní odkaz. Takže tam můžete dát like, tam se můžete dozvídat různé informace. Jinak, server běží už na novém hostingu konečně, takže bude méně lagů, což vám vlastně může být jedno, ale pak ještě možná bude takový doladění, což ještě se bude týkat vás, jakoby zákazníků u firmy, to ještě musím dořešit, že byste vlastně museli, že když byste si chtěli objednat server u nich, tak vlastně byste tam ještě dali k objednávce takový kód, který byste měli ode mě. No a samozřejmě přiznám se, že bych z toho měl já, bych dostal 50 mega ramek a jeden slot, který mi úplně k ničemu, spíš ty ramky bych bral. Takže a jo, já jsem ještě neřekl, které firmy to je. Je to firma GogoGamers.cz, kterou máte taky na webu. Odkaz na web máte dole v popisku pod videem. Jo, kameru nemáte, protože jak si jedna šestka trošičku složitá na natáčení, tak kameru k tomu dávat nebudu zatím. Nebo uvidím, možná potom bude. Co bych ještě dál dodal? Nábor skončil. Výherci, třeba vybraný hráči, ty už jsou taky na webu přidaný. Jsou tam, myslím, spodní řádek, tam je jim věnovaný v seznamu hráčů. Jeden díl jsem si od nich bral dárečky, bohužel ten díl se nepovedl. A ještě to už bude asi všechno, co jsem chtěl. Jenom minulým díle jsme dělali takový blbosti, takový volnější díl, což budeme dělat i dneska. Dneska se vrhneme, Dneska se vrhneme dole, tady si uděláme ložničku, protože tady vlastně, já tady mám furt postavenou postavu vedle, vedle schodu. Tohle co, to budeme dělat taky, tady jsem si udělal podlohu, tady takovou zahrádku na Netherwardy, protože jsem šel dělat lektory a zjistil jsem, že nemám ani jeden. Tak jsem se musel najít, udělal jsem si tady takovou zahrádku. A tady budeme dneska dělat takovou ložničku. Na což už mám připravený věci, ještě to nemám nějak tak hluboce rozmyšlený. Ale podíváme se, co je tady nového. Teda spíš takového staronového. Tady spawn trochu se upravil. Tady máme něco, ne, nic. Tady taky nic. Tam moc máme losáky gay nápis. Tady nether portál je udělaný tímhle s tím portálem, protože to nějak nefungovalo. Ten klasický se generoval tady všude. A tady máme starý svět. A jsme tady na starém světě, který si jistě všichni pamatujete. A ten meč už zmizel. Já jsem si ho vzal, tak je pryč. Tak, tady nic. Tady je to, co všichni si pamatujete. Ender vajíčko. To je nějaký bordel. Tady, ale sousen, ten jsem scháněl. Nic vemu. Ne, vlastně tě. O, já ho mám ve skladu dost. Jo, takže to. Tady ještě je to trošičku starší safe, protože tady ještě nejsou ty hradby, co tady byly už. Jo. Což se můžeme podívat i, dáme si home. A jsme tady v mém podzemí milovaném. Tady máme dva vesničany. Ještě jednou máme tady. A ještě možná jeden tady někde bude. Jo, jo, protože tady už vlastně byly ty vesničany, tady to ještě dobře předvykopaný. Jsem si, tady mám vlastně ten stavební sklad, tak jsem si odstěhoval ty cobblestony a ty hlíny a to, co máme, co jsem měl tam ve skladu, že tady přece jenom je na to víc místa. Tady je to takhle plný až po celý, myslím. Tady. Tak tady to končí. Jo, tady až po cetě to plný hlíny. Tady je to cobblestone plný až někam po cať, myslím. Jo. Tak ještě dál. A konec až sám je to plný cobblestone. Což vy všichni znáte. A tady by to chtělo nějaký osvětlení trošičku. Jo. No,
To pak doděláme někdy. Nějakým díle se tomu budeme věnovat, protože budeme hrát chvílema tam, chvílema tady. Tady vlastně byl ten portál, jenom že tady nether nefunguje. A já mám zaplý particles, video settings, details, ne, animace, flame, void particles off. Protože mě docela poměrně vadí, že mi tady lítá mezi tou podlahou ty takový ty tečky hnědý, teda hnědý černý. Tak, a tady je můj sklad. Tamhle ještě není ta ložnice, takže já nevím, z kterýho na ten safe je. No, tady mám soused. Tady mám nějaký bordel, jsem tam něco kopal u mě. Jo, a já myslel to, že ho sem hodím, houby sem hodím, ono je to tady taky plný. To nic. Takže si skáknem, a jo, sníme na spawn. A rovnou to vezmeme přes nether, protože já mám home nastavený tam. Já jsem přinášel, abych sem dal plugin multi home, aby bylo víc, no, aby jsme mohli mít víc domovů. Nevím, hodím. A tak co, mi to nevadí, si sem dojdu přes nether. Tady nether staví Matěj, což zatím, teda zatím už hodně dlouho s tím nepokrčil. Jo. Takže dochází materiál, protože to tady staví z těch kvarců a těch už má málo. Pigmene, ty máš ten, jo. Jinak už jsem potkal i malýho pigmena, ty jsou úžasný, ale když jsem to poprvé viděl, tak to je, ale správně tu hlavu malou, jak mají. Tak, tady to proběhneme. Proběhneme. Up. Odportujeme se domů a půjdeme dělat něco. Tak. Ještě tady něco si zkontroluji. Takže jsem zpátky. A ty, co jste viděli to před chvíli, co mi to dělalo, tak to mi dělalo včera, celý díl mi to dělalo, nevím proč. Jo, nějak to občas, on to tady občas blikne a pak to blbne. Takže jdeme na tu ložnici. A tady jsem si připravil vlnu na koberce. Jo, tady jsem si tenkrát zkoušel nějak dělat koberce, to ještě nějak vyšlo. A co tam dáme? Že by tmavý? Pak jo. Jdeme na to. Nějak to tady vydesignujeme. Nadizajnujeme, já jsem si mohl možná udělat ten. Ten si udělat ten postel ještě jednu. Jak mi to tady vyjde? Napalcáme to sem. Trochu bychom to možná mohli trošičku možná zrychlit. Můžeme jít normálním tempem, trochu jsme to zrychlili, protože by to bylo jaksi nezáživné. Tam si vyrobíme ty koberečky a jak si mohl donést možná, jak si tady chtěl počkat. To je 5, tady je to 4 a 2 je 6, takže mi to vychází jakože tady jedna postel, tak to nevadí. Jsem dal, budem mít jednu postel, no. Pokoj pro hosty si uděláme trošičku vejš. Tak, tak, ta, čem? Čekaj, to je 6, tady je to 5, takže jsem, ta. Vyjrat jsem. A to mě vyjde vlastně, ještě jako zavozen. Takhle, jsem teda. Takhle si tady dám ty koberce. Takhle si udělám takovou koby tu šachovnici klasickou. Takhle, tak. Tak. Šup. Sem, sem, sem. To dáme sem, sem, sem. Sem, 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 sem. Ne, sem, ne. Sem, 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 sem. Sem, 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 sem. No dobře. Jakoby až vylezeme, jsem chtěl říct zvany, zvany nevylezem. Až vylezeme z postele, tak aby nás nezábly nožičky. Až si stoupnu na tu zem. Tak, takže tady máme hezký kobereček a
Já ještě by tady nebo od věci vyrobit si crafting table, kterých máme ve skladu, máme plnou bednu. Ne, plnou bednu ne, ale máme jich tam spoustu. Takže si máme nějaký ploty, květináče, nějaký kytky, máme na kaktusy, takže si máme kaktus, knihovny, ploty, uděláme si. Vyrobíme si pochodně a jo, tyčky si máme všechny, protože si uděláme obrazy. Já mám strašně rád obrazy. Tak. Bzzzrum. To bude snad stačit. To se vrátíme. Ještě, co jsme to chtěli, jo, uhlí na torčky. Takže si vyrobíme torčky a květináče a nějakou květinu. Květináče máme, nemáme. Tak si, co není, může být. Robíme si květináčky, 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 květináčky. Tak, jedna cihla nám zbyde. Cihlu si uskladníme na horší časy. Zasadíme ještě tady si saplingy a já jsem chtěl kaktus. Máme kaktus? Máme kaktus. Máme dokonce kytičky, tohle máme, tohle máme. Všechno využijeme. Máme kvarcový schody. Ne, zelo nebo hodit. Já chci ty. Počkej, jestli mám nějaký obyčejný prkna. Pokaníčka, pokníka, a máme. Máme. No jo, všechno máme. Co nemáme, objednáme. A z tohohle si chci udělat takovej, jakože, tak, si to vypadá jako to, co to, takhle. Co to nevypadá jako to, co to má vypadat, že to má být, ale to nevadí. A nebo to posuneme a dáme to sem. Co vy na to? Co si myslíte o tom? Co pak povídejte, poslouchám. Tak. Jo, jo, takhle si to lepší, asi taky myslím. No, takže teď chci vidět ale ven, takže sem si falknem ty květináče, u kterých si dáme. A sem bychom něco mohli dát. Ale co? Nechci kaktusy. Tak. Tady si dáme, sem si dáme ty karpety, magic carpet. Škoda, nejde koberec dát sem. Tak. Aby to vypadalo hezky designově. A bych tam musel dát jedině ten vlnu, jako celobarevnu. Čekat, kde on koberec? Je takhle se koukáš, že jdou hezky poličky z toho dělat celé. To vypadá docela zajímavě, jako když dám takhle jako to a takhle. Jo, takže to vypadá jako docela zajímavá polička. No jo, to je pravda. Já mám ty zelený dost. Tak to dám takhle jakoby kol do kola. Tady už ne, tady už se práší moc, tam už se uklízet moc nebude. Tak. A když to dám takhle. Takhle, počkat, teď si dáme torčku, protože tady je nějaký tma. Teď mě tak napadlo. Když to udělám takhle. Takhle se kože poličky, kdyby tady, no to musí. Jo, takhle se jako poličku na něco, škoda, že tam nejde nic položit. Že jo, nejde tam nic dělat. Ne, nejde. To je škoda docela. Jo, taková polička. No, já nevím, nic dělat. No to nevadí. Vlad, mám mít takový hezký poličky. Když si dáme obraz. Tady bych chtěl knihovnu totiž. Sice nějak jako, že bych nějak extra moc čet, to ne. Ale líbí se mi to jako blok. Takhle. A ještě bychom mohli dát.
takovýhle jakoby orámování. Jakože ta, jako aby to nevypadalo tak jako, že divně. No. A možná, ne, tohle, vypadá to blbě, ale nevypadá, snad teda, si myslím. Počkej, když máme ještě těch koberců docela dost, tak já bych možná ten koberec protáhl. Takhle, a dal bych ho až sem, byl až takhle, ta, je tady. Ne, ono by to chtělo možná volemovat něčím takovým, já nevím, bílým třeba, nebo ne, necháme to takhle, necháme to zatím bej. Tady možná nějaká lampička, že by neuškodila. Tady takhle. Počkej, kde by se dala udělat lampička? Počkej, plot se na to nedá postavit, že jo? Že bych dal jako, ne. Mě totiž něco napadlo. No. No nic, tak to budu muset realizovat později. Nebo trochu jinak, tak. Mám se sem ještě doplácám. A přemýšlím, jak udělat tu lampičku, ne? Jo, tady můžeme protáhnout ty poličky, tak. No. Nějaký lustr, že by tady nebylo od věci dál. Čeka, takový ten klasický, to je takový blbý. Čeka, takhle. A ten ještě, glowstone, tak. To je to, co jsem chtěl. Glowstone si vzít. A dny? Jdeme pokračovat, protože čas tlačí. Koukám, dneska to bude nějaký dlouhý. Se asi zase zkontroluji záznam, jestli mi to náhodou nedělá nějaký bliky bliky. Takže jsem zpátky, to dobrý, teda zatím. Doufám, že mi to nezačne dělat teď někdy. Tak počkat, tak. Ne, to vypadá blbě. Co to dám místo toho takhle? Jo. Ale to bude ono. Takhle, a ještě sem bych to dal. A takhle sem. Aby jsme viděli do knihovny. A možná tady by od věci nebylo udělat si takový ten nějaký takový čtecí koutek. Že tak. Si dát stoleček. Čekat, jde, nejde. Takže já si budu muset udělat nějaký mimo záznam, nějaký vlny a takhle, co je to? Tak si sem dát vlny prostě. Jako, do toho. Aby, jo, i tady pod tu postel a to, aby to tady nevypadalo tak jako blbě. Tak, ještě tady máme nějaký obrazy. To se mi nelíbí. To taky ne. To taky, to už vůbec ne. No, tohle. Co takovýho to? Takový ty, tady může být něco většího. Tady taky. Kde je to tady? Ne. Tohle ono. Si tady hrajeme s obrazama. No, to je docela zajímavý si s těmi obrazama hrát. Tak. Tady bych chtěl, tá, přesně, ano. A tady něco takového podlouhlého. Ne. Takový ten, takový to. Ne. Hej. Obraze, spadni. Spadni v obraze. A ty taky. Fuj. A creepera. Creepera. Creepera nevím kde je. Tak creeper ve vaně asi, protože tam má nějaký mejdlo na sobě. Takže creeper se zrovna koupe. Jo, a tady by nebylo špatný takový jako z rohu, takový osvícení. Takový podsvícení jako rohový. Tak. To jenom se vědět ty pitomý torčky, protože ty se mi vůbec nelíbí.
Ještě by vůbec nebylo od věci nějaký jakoby žaluzie něco vymyslet. Co by se dalo použít jako žaluzie? Čekat, jak by vypadal ten? Trapdoor. Jako na okně. Jakože bych ho dal takhle, jakoby. Oho, tam nejde dál. Zrada. Já myslím, že bych ho dal jako nahoru, a že by to bylo. Jo. Aha, ono to nejde. Jako by za clonku, no. Nic, no. Jo, a tady bych si mohl dát nějaký gaučík ještě. Ještě mě to tak napadlo. Takhle. Čekat, nebo jsem viděl ten královský gauč, že se dá udělat ze stone bricku. Teda ze stone slabu. Máme vlnu. Máme kytky, máme. Tak si tady máme kytky. Teda vlnu. Děláme si 12. Já jsem říkal 12, ne 14. Tak, to nevadí. Fuj, já už se že jsem si z toho udělal koberce. Tak, jo, a slunce by mám, výborně. Ale já jsem chtěl tu červenou vlnu. Ne. To uděláme s oranžový. Čekaj, to uděláme s oranžový. Kytku můžem, nemůžem. Kytku vracet ještě nebudem. A podíváme se trošičku to. Ježiš, už ono už je hodin. Já to nějak moc natahuju. No tak ono vlastně tam bude ještě ten, tak dobrý, snad to vyjde. Tak ono to myslím. Ono to myslím nějak bylo. Jo, ale ono to vypadá blbě, ještě to moc úzký. Jo, takovýhle koučíček. A když už máme tu žlutou vlnu, tady má být žlutá. Jo, ale takhle to není moc vidět, jako. Ale. Jo, prostě, ať to nevypadá. Sice to jde, jako vidět, že tady je takový schod, ale. Si myslím, že je jedno. Hlavně, že tam je. Jo, prostě to musím zničit. To už nepodkopu. Tak. Vlnu vyhodíme. Sebereme. Tak, a si myslím, že to už je celkem dobře zařízená komnata, škoda. No, škoda, že nejde. No, to stejně udělat. Dokonce jako, že na torčku. No, to vypadá blbě už jako, tak jako, že to tady tak jako bez ničeho stojí. Takhle, už bych to nechal. Tady bych si možná ještě na tu knihovnu bych si takhle dal nějaký květináček s nějakou zelení. Aha. Uschlý to bych tam dával, to není moc zelený, si myslím. Tak. Klik. Klik. A. Hotovo. Si myslím. No, takže děkuju vám za pozornost. A pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Jo, a já jsem ještě chtěl, jo, to, anebo to uděláme v příštím díle. Co jsem načal v minulém díle, že se to toho, že to necháme na příští díl, tím začneme. Takže děkuju vám za pozornost, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. A pokud se chcete zeptat, můžete. Jinak to bude asi, no, já už nemám co dodat, takže mějte se hezky, užívejte si a uvidíme se u dalších videí, to bude snad dřív než teď a mějte se hezky a zatím čau.